Jako první pokus jsem si připravila pokus s bublinami. Na skleněnou desku jsem si nanesla náplň do bublefuku. Vezmu si brčko a na desce vyfouknu jednu bublinu. Vezmu si plastovou tyč a starý ručník. Budu je třít. A díky tomu bude vznikat v tyči záporný elektrický náboj. Bublina, která nemá žádný elektrický náboj, je záporně nabitou tyčí přitahována. Teď si vytvořím dvě bubliny. Je stále záporně nabitá. Bubliny se k sobě přitahují i přibližují kvůli tomu, že je mezi nimi ta tyč, která je přitahuje. A spojily se. Dalším z nich pokusů je elektroskop. Tuto tyč jsem třela ručníkem, takže má záporný elektrický náboj. Přiblížím ji ke spirále kovové. A jak je vidět, tak se od sebe albalové části oddalují a přibližují, jak přibližují a oddalují tyč. Elektroskop je složen z těchto částí. Jde. Ze sklenice, z tvrdého papíru, který má stejnou velikost jako je horejšek sklenice, a pak z drátu, který prochází papírem, tady je smotaný do takové spirály a dole jsou na něj přichyceny dva kousky alobalu. Pokusem je pokus s plechovkou. Takže mým dalším pokusem je pokus vodou. V této nádobě mám vodu a spodek láva, ve kterém je díra. Vezmu si tyč plastovou, přetřu, nebo budu ji třít s ručníkem. Ta v tyči díky tomu vznikne záporný elektrický náboj. Vezmu si vodu. Jak je vidět, tak tyč přitahuje tím, že má záporný elektrický náboj proud vody sobě.